A jsem teď už asi půl hodiny v strašném stresu, protože tamhle sedím a říkám a přemítám horečně, co za projekt já vlastně mám a co za projekt já vlastně můžu představit. No. A říkám si celou tu dobu, tak jsem já ten projekt, no, nebo je moje práce ta projekt, ten projekt, nebo jsou ty lidi, se kterými já pracuju, ten projekt. Takže já tady možná budu blábolit strašný nesmysly, ale to se občas stává. No. Já pracuji s lidmi, pracuji posledních 15 let technikou systemických nebo rodinných konstelací, hlavně tedy dělám přednášky, dělám semináře a tak, no. Ale to vlastně není až tak důležitý, ale když se mě zeptá, nebo kdybyste se mě zeptali, vlastně se mě ptáte, no, co jako já dělám, no, tak možná, co mě teď spontánně napadá, ale ten vtip je v tom, že zítra mě, nebo za 5 minut mě napadne něco jiného k tomu a zítra mě napadne zase něco jiného k tomu, no, ale co by mě teď spontánně... Tak já dělám tohle. Já zpomaluju lidi. Jedna z mých důležitých prací nebo důležitých projektů je nás zpomalit. No. A teď, jak jsem přestal mluvit, tak možná, že jste si všimli, že u vás vzniklo takové napětí. Jo? No. Zase. Slyšíte ten větrák? Zavřete oči. Přestaňte psát. Zavřete oči všichni, prosím. Zavřete vy taky oči okamžitě. Zavřete oči okamžitě. Děkuju. A teď si všimněte, co se děje u vás. Co očekáváte? Jaký pocit máte? Jestli jste unavení, nebo nervózní, nebo možná se trošku zlobíte, jste čekali něco jiného, no, nebo naopak je vám dobře a říkáte, ať přestane mluvit, já chci zavřít ty oči a tak trošku budu klimbat tady. Ok, já vás nechci 5 minut trápit, můžete otevřít oči. No, to nebylo osobní, jo? To, my jsme tady dělali takové malé cvičení. Takže to je jedna z milionů věcí přibližně, co já se snažím dělat s lidma. No. Já bych se ještě velice krátce zastavil u toho zaměstnání. No. Já když pracuju v seminářích a já dělám semináře na téma právě třeba i zaměstnání, povolání, poslání, tak já tam vidím takový 3 důležitý stanice, no, v našem vývoji. Zaměstnání já definuju jako, že je to to, co mě dostatečně zaměstnává nebo co mě natolik zaměstnává, abych si nevšiml, že nemám žádné poslání. Došlo? Jo? Zaměstnání, my jsme stále zaměstnaní, my stále něco děláme, jo? Televize, teď už počítače, ty PDA, ty inteligentní telefony a tak dále, já čekám na tramvaj a namísto, abych objevoval květoucí třešně, tak stále koukám do svého mobilu a řeším tam nějaký maily nebo nějaký nevím co, no, SMSky, no. Takže to je zaměstnání. Zaměstnání dneska funguje proto, aby my jsme si nevšimli, jak nenávidíme to zaměstnání. Jak je nám špatně, když my jsme pouze zaměstnaní. No. To druhý, ten druhý ten stupeň je povolání. Čeština je krásná řeč. No. V povolání je to volání. No. To znamená, když tamhle Tomáš, no, přestaň psát, stoupně si. Já jsem direktivní dneska. Když je on to, co mě volá, no, povolání, já jsem k něčemu povolán, no, co to je, no, tak zaprvé to může být samozřejmě něco od mýho dědečka, tatínka, co jsem zdědil, no,
povolání se často dřív dědilo, no. Ale každopádně je to něco, co tam už je a já k tomu přijdu. Já jsem k tomu přitahovaný, chápete to, no. A tady je úplně veliký rozdíl, protože poslání je, že já jsem u Tomáše a ten mě někam posílá. A tam, kde kam mě posílá, tak já nevím, co tam je. No? To poslání je vždycky do neznáma. Povolání je, povolání já můžu studovat, je to jasný, na škole. No? Ale poslání je to, že já se musím vydat někam na cizí moře, na neznámý moře, do džungle, do pralesa. No? A poslání je to, co my všichni totálně potřebujeme a hledáme. No? Ale co možná je ta nejzazší meta našeho snažení se. No? Protože tak existují chytří lidi, já jsem to nevymyslel, který už si můžeš sednout, jestli chceš. Já jsem to nevymyslel, který říkají, že poslání je pro mužský princip. Jo? Pro toho vnitřního muže v každém z nás. Ženy mají mužský princip. Když chcete zaparkovat pozadu auto, tak nastartujete váš mužský princip, ženy. No? Tak poslání je pro mužský princip úplně to nejdůležitější. No? A když já tu práci, kterou já dělám, můžu spojit s tím posláním, tak je to fakticky strašně zajímavá, strašně silná věc. No? A tím bych tak asi chtěl skončit mý malý představení. No? A potom, protože já vám stejně nemůžu během 5 minut říct, co všechno dělám a jak jsem emigroval a vrátil jsem se zpátky do Česka a tak dále a do koho jsem se všechno zamiloval a kolik seminářů jsem udělal a kolik lidí se z toho pomalu zbláznilo a tak dále. No. Takže to vám neřeknu, můžete se na to zeptat v té diskuzi, ale taková ochutnávka toho, co já dělám. No. Tomáši, děkuji.